Je záběr na naše nohy, protože něco se chystá. Máťo, co se chystá? Máme streamovat, vidíte ty komponenty na stolečku? Gigabyte nám poslal kompletně all white PC, který budeme dávat dokupy. Něco si k tomu řekneme a Stavy to bude primárně radovat, takže to bude sranda. Ne, se bojím docela. Každopádně začneme teď za půl hodinky, teď je 15:09, takže teď v 45 to odpálíme. A videjto dneska bude taky, takže můžete se pak kouknout i na videjto na novou Rocket myšku. Tada, papa.